Tak už vás zdravím z letiště, dáme si nějaké jídla ještě a za nějakou půl hodinku nám to letí, takže další vstup až z letadla. Řekni mi, co si pamatuješ z cesty? Že jsem krásný snu. Pomalinku se prodíráme tou frontou a už máme tady okolo sebe vlajky. Už jsme skoro doma. Za chvilku další vstup už bude přímo z Wembley. Okay, tak ještě jednou zdravíme z Wembley. Sice to tady ještě není naplněný, hráči se ještě rozcvičoval, ale je to brutál, je to největší stadion, na kterém jsem kde byl. Je to vůbec nekolodní, super, ale v momentě, kdy jsem vlezl sem na Wembley, nic tomu tady nedokáže vyrovnat. Poločas, Juventus prohrává 1-0, jediný gol dával Son a jakože atmosféra dobrá, výkon nic moc zatím, ale věřím, že to druhý půlce bude o něco lepší. Určitě zajímavý, jak hraje Juventus, možná potom rozebereme na streamu. Každopádně je to úhle, prostě topka. Jestli si stěžujete na fronty v Praze, tak se podívejte, co se děje tady ve Wembley. Nevím, jak je to dlouhý, ale typu bych tak 5 km. Ahoj, tak se ozdívám znova z Wembley, akorát dneska s tím rozdílem, že už je přes den, máme po zápase, včera Ligy mistrů úžasná, bylo to prostě dokonalý. A teďka se jdu podívat, jak vypadá Wembley přes den, protože... Jsme tady v útrobách stadionu, na tribunu se asi úplně nedostanu znova, tam už jsem byl včera, ale minimálně takhle to vypadá v útrobách. Tam byla nějaká restaurace nebo nějaký muzeum a jdeme se teďka podívat trošku tady nahoru, uvidíme, co tam najdeme. Minimálně nějaký place na fotky by tam bude. Tam je vlastně vzadu, vidíte, tam vzadu máte fanshop, myslím, že případně tam fanoušci Tottenhamu se tam můžou potěšit. OK, tak teďka jsem vystoupal trošku nahoru a upřímně to tady vypadá trošku jako na staveništi. Takže tamhle stavba, tady se něco staví, ale výhled si myslím, až to dostaví, tak výhled bude úplně dokonalý. Jenom teďka je to tady trošku, no ne trošku, ale je to tady hodně jak na staveništi. Takže realita Wembley, nebudu sluníčkovej vloger, nebo jak se tomu jmenuje. A že tohle není úplně dokonalý. A, trošku rozestavených věcí, trošku, možná trošku víc. Každopádně mě to vůbec nevadí, jenom chci, abyste to věděli real, jak to tu vypadá tady za mnou. Za mnou vidíte vlastně další rozestavenou budovu. Takže až to bude dostavit, jak to bude ještě hezčí, každopádně z toho stadionu jsem totálně hotovej. Tady máte nějaký legendy z rugby, úplně ty borce neznám, ale když mají sochu, tak určitě nebyli špatný a respekt každému. Jo, trochu jsem tady procházel ten staďák, no a koho jsem tady nenašel, máme tady i českého zástupce na webu, takže toho si važte.
pan Emil Zátopek za mnou. Teďka vám vyskočí fotka na videu, takže se na to můžete podívat, že fakt tady je Emil Zátopek přímo na Slavný Wembley. Vás tentokrát z Emirates. Wembley už máme za sebou, Tottenham včera prohrál s Juventusem, ale podívejte se, jak to vypadá tady. Obrovský Emirates, sice bez Wengera, takže mu nemůžu poradit, co dělat líp, ale tohle je prostě úžasné. Tyhle stadiáky jsou fakt mega boží. Jdeme se podívat, jak to vypadá přímo u stadiáku. Protože je to obrovské, není to sice tak velký a hezký jako Wembley, ale stejně podle mě takyhle stadiáky jsou prostě neskutečný, ty vole. Koukám na to jenom, ty vole, podívejte se, jak je to skurveně velký, ty vole. Ani se mi to nevejde do závěru. Okej, myslím, že už mám říct něco o tom včerejšku, protože jak jsme byli na tom Wembley, to bylo fakt úžasný. A takhle, byl to pro mě obrovský zážitek, protože nikdy jsem nebyl na takhle velkém stadionu. Byl jsem na Old Trafford, což pro mě mělo nějaký meaning, co se týče samozřejmě osobních sympatí k tomu klubu, ale co se týče Wembley, prostě neutrální stadion, legendární, největší stadion, takže neskutečný. Za sebou a jdeme se teďka podívat, jak vypadá vlastně starý Highbury, který už bohužel není, takže respektive jak se změnilo pro, no pane třeba znal, budu vědět, co je to Highbury. A tohle je vchod do bývalého Highbury. Takhle nějak vypadá momentálně Highbury. Ok, možná se to představovali trošku jinak. Ale tohle je realita. No. Tak Highbury bych přirovnal asi k tomu, že jsou tady hezký baráky. A to je asi tak všechno. Z Highbury to nemá společného vůbec nic. Jo, jsou tady nějaký bytový domky. No, musím říct, že normální stánek byl lepší. Prakticky tady nevidíte vůbec nic. Tak nic, tak to je trošku zklamání. Ahoj, tak už vás zdravím z pohodlí domova. Včera večer jsem přiletěl z Londýna a tohle video už je jenom takový závěrečný a rád bych věděl, jestli vás baví podobný videa a jestli případně chcete, abych točil takhle videa ze zájezdů, protože jestli jo, tak napište to do komentářů, že chcete více podobných videí, případně hoďte like na tohle video a já určitě rád natočím klidně něco podobného. Nějaký podobný zájezd, protože letěl jsem takhle poprvé, co jsem to točil a myslím si, že to bylo zajímavý. Už teď vím, že bych spoustu věcí udělal jinak, ale beru to jako zkušenost, jel jsem tam poprvé, neměl jsem toho moc připraveného, protože jsem sám nevěděl, do čeho jdu, ale teďka už vím, že bych spoustu věcí udělal jinak a fakt mě to bavilo, takže rád bych jezdil takhle na podobné zájezdy častěji, ale samozřejmě záleží na vás. Pokud chcete podobný videa, tak klidně bych mohl něco podobného domluvit, že bych takhle jezdil častěji. Ale záleží to na vašich reakcích, takže dejte mi vědět do komentářů a zároveň klidně tam napište i věci, které byste třeba udělali jinak, jestli byste třeba šli někam na prohlídku stadionu nebo víc videí z zápasu. Zkrátka, záleží na vás, hoďte mi nějakou zpětnou vazbu do komentářů, co byste tam třeba chtěli vidět jinak. A já ještě úplně na závěr bych chtěl poděkovat Fortuně, díky který jsem vlastně mohl jet na tenhle zájezd, za což jim děkuju. A uvidíme, třeba v budoucnu si s Fortunou pro vás připravím nějakou soutěž. Kdo ví, ale to už se nechte překvapit. A pro dnešek je to všechno. Nezapomeňte, jestli chcete podobný videa, dejte tam like, případně to napište do komentářů. A já už se s váma loučím. Zatím čau.